Podle epidemiologa Romana Prymuly unikl covid z čínské laboratoře. Nasvědčují tomu i nové studie vědců ze zahraničních univerzit. Ti se přiklánějí k závěru, že koronavirus má umělý původ. První případy onemocnění COVID-19 se objevily v prosinci 2019 v čínském Wuhanu a prakticky od té doby se vedou diskuze o tom, jaký je jeho původ. Máme skutečnosti, které velmi významně ukazují na to, že ta druhá alternativa, to znamená ne původ v nějakém přirozeném rezervoáru, ale únik z laboratoře, je asi pravděpodobnější. Můj osobní názor, já se přikláním k tomu, že to je pravděpodobnější hypotéza, než to, že to přišlo přes přírodním zoonotickým přenosem. Skeptický zahraničním studiím ohledně původu koronaviru je profesor Hořejší. Já se řadím k těm vědcům, kteří si myslí, že to opravdu má přirozený původ a že to nemá ten laboratorní původ. První zprávy hovořily o tom, že původem viru může být netopír, ale podle některých odborníků jde o nepravděpodobný předpoklad. Je zvláštní, že tenhle ten virus hned od samého začátku byl tak dobře adaptovaný na člověka. To, co je paradoxní trochu, tak ono u těch netopírů toto příliš nehrozí, protože netopíři mají vyšší teplotu těla, obecně ty jejich organismy jsou odolné proti nejsmrtelnějším virům. A nová zahraniční studie vyšla i v souvislosti s očkováním proti covidu. Ta tvrdí, že očkování zvyšuje u lidí starších 65 let riziko mrtvice. Jedná se konkrétně o bivalentní posilovací dávku výrobce Pfizer-BioNTech. Ačkoliv souhrn dosavadních údajů naznačuje, že je málo pravděpodobné, že by vakcína představovala skutečné klinické riziko, domníváme se, že je důležité tyto informace sdílet s veřejností. Podle odborníků se zřejmě pravdu o původu koronaviru nikdy nedozvíme. Jisté ale je, že COVID-19 si na celém světě vyžádal miliony životů. Monika Beránková a Gabriela Božilová, CNN Prima.